Vítám vás u dnešního cvičení. Zacvičíme si jógu pro zdravá záda. Hned na začátek se chci omluvit za kvalitu dnešního videa. Technika si prostě někdy dělá, co chce. Začneme výjimečně v takovémto kulatém posedu. Zkrátka ten nejhorší, co se dovedete představit, budeme se postupně rovnat. Zatím se jen uvolněte a naleďte na cvičení. Bolest zad je snad jedna z nejčastějších obtíží našeho těla. Ať už má příčinu kdekoliv, nikdy neuděláte špatně, když si zacvičíte tuhle jemnou sestavu cviků, vytvořenou speciálně pro problémy se zády. Sedíme hodně zakulacení a uvolnění. Uvědomte si a jenom v hlavě představte, co všechno můžete pro váš ideální posed vylepšit. Začneme tím, že si položíme dlaně na kolena, pokud tak nemáme. Zřejmě máme v tomhle sedu všichni hodně podsazenou pánev. Zkusíme ji vyrovnat. Představte si, že se chcete posadit přímo na vaše sedací kosti. A pak začneme rovnat záda. Jeden obratel po obratli, přes bedra a hrudník, až se krásně vytáhneme za páteří nahoru. Přirozeně s tím jde i do protažení naše krční páteř. Chceme být co nejvyšší, vytahujeme se za temenem hlavy nahoru, brada jde mírně dovnitř. Dostali jsme se postupně do naprosto ideálního sedu. Jenom se zhluboka nadechněte, ze široka do hrudníku a vydechněte. Postupně prohlubujeme každý nádech a výdech. Ramena jsou ze široka, záda rovná. Kolena uvolněná, takže volně spočívají na kolenou. Představte si, že vedete každý nádech podél páteře, dolů a nahoru. Jako taková vlna, která proudí po celé délce zad. Dneska budeme dělat hodně jemnou, ale efektivní práci. Je potřeba se naučit vnímat, že velké věci se můžou rozhýbat za pomocí jemných akcí. Můžeme se na začátek malinko vytáhnout z pravé strany, z levé, jenom malý pohyb, jako když chcete vyrovnat obě dvě poloviny těla. Uvolníme ramena pomalými kroužky dozadu. Střídáme jedno rameno a druhé. Krásně plynule, jako při nějakém tanci. Pak propleteme prsty a vyhrbíme hrudník jde do sebe. Držíme prsty propletené, ale paže vytáhneme nahoru. Tam se zase protáhnu z jedné strany, z druhé. Pak opět dopředu, vyhrbím. A paže nahoru. Vrátím dlaně zpět na kolena a pokusíme se uvolnit hrudník. Zkusíme takový kruhový pohyb. Do strany, dopředu, na druhou stranu, dozadu. Jako když chceme obsat kruh, který je přímo pod námi. Pohybujeme se hrudníkem rovnoběžně s podlahou. Ramena zůstávají pořád stejně vysoko. A změníme směr. Tento pohyb může být složitější, než se zdá. Prostě nemyslete na to, jakým způsobem ho máte dělat. Zkuste ho zkrátka jen tak rozvolnit. Půjdeme trochu jiný pohyb. Opět kruh, ale tentokrát ho opisujeme vertikálně. Přímo před sebe. Jdeme nahoru a dolů. Příliš se nehrbíme. Vše probíhá v jedné rovině.
Zastavím a jdu do předklonu přes kyčle. Položíme buď předloktí nebo dlaně, kam až se v tuhle chvíli dostanete. Pak vytočíme celý trup vpravo, jako když chceme hrudník položit na pravé stehno. A pak to samé vlevo. Protahuju se do dálky. Vrátím na střed. Vyvěsím a vyrovnám. Přicházím do pozice kočky a vyrovnám ji. Uděláme si několikrát kočičí hřbet, obratel po obratli nahoru. A pak dolů, kde začíná pánev, pak bedra, hrudník, poslední jde hlava. Ještě jednou nahoru. A dolů mírné prohnutí. A jenom vyrovnám. Půjdeme takový vlnivý pohyb v pase. Opět se těžko vysvětluje. Natáčíme se v pase na jednu stranu, na druhou, jako když se vlní had. Pánev vždy následuje pohyb ramen. Opět, pokud vás tělo neposlouchá, nevíte jak na to, dělejte pohyb tak, jak v tuhle chvíli dovedete a jak je vám to příjemné. Jednou na to přijdete, jen tak sami od sebe. A srovnám. Protáhnu pravou paži ke stropu, nebo o kousek níž, pokud vás to tak daleko nepustí. A pak vracím zpět, podjíždím pod tělem a pokládám se na pravé rameno. Úplně se volně položte celou váhou do ramene a vnímejte protažení zad. Vracíme zpět a vyměníme. Levá paže nahoru, vytahuju se za hrudníkem. Vracím pomalu zpět. Podjíždím pod tělem, pokládám na levé rameno. Uvolním, udělám si pohodlí, zhluboka se nadechněte dozad. Zvedám zpět do kočky, sedám na paty, pokládám čelo na zem. A představte si, že se chcete vytáhnout za oběma koncema páteře. Dozadu i dopředu. Můžeme odvést paže dozadu podél těla, do pozice embrya. Uvolněte ramena a nechte je přepadnout dolů. Položte se na jednu tvář a vyměňte. Jdu do kočky a posunu paže co nejdál. Tentokrát nedosedám na paty, ale položím na zem hrudník. Úplně ho nechte prověsit. Vrátím do kočky. Dlaň od dlaň dopředu. Prsty unhou dovnitř a dnešní první a jediná střecha. Dneska nám nejde o dokonalost, dneska se soustředíme na uvolnění zad. Klidně si nechte hodně pokrčené nohy, ale o to víc přitáhněte hrudník ke stehnům.
tak prošlapujeme za jednou patou k zemi, za druhou. Opět zkusíme jemný pohyb, tentokrát v bocích. Představte si, že do vás foukne vítr a vaše pánev se jako vysoký strom rozhýbá ze strany na stranu. Do pohybu boků můžeme přidat pokrčení jedné a druhé nohy. Zároveň přitahování hrudníku. Je to na vás. Dnešní hodina je o tom poznat svoje tělo a určit, co je pro něj příjemné a uvolňující. Pomalu zastavíme, podíváme se mezi dlaně a na pár malých krůčků dojdeme dopředu. Chvilku se trváme v hlubokém předklonu, ale opět pokrčujeme nohy. Můžeme si vzít na pomoc takovýto blok, nebo třeba nějakou knížku, cokoliv, o co se můžete opřít a uvolnit záda. Někdy s touhou dostat se pažema až na zem, zádům spíše ubližujeme. Vrátíme pomůcku zpět a vyrovnáme do stoje. Hodně si rozestoupíme nohama od sebe a s nádechem spojíme paže nad hlavou. S výdechem půjdeme do úklonu vpravo. Nádech na střed, výdech úklon vlevo. Ještě jednou, protáhnu se doprava, v úklonu zůstávám, ale namířím hrudník dolů k zemi. Zpět úklon a vracím nahoru. Úklon vlevo, hrudník dolů a vyrovnám. Uvolním ramena. Ještě jeden nádech a přejdeme do rovného předklonu. Sklápíme se jako závora, záda a paže rovnoběžně s podlahou. Pak uvolním dolů. Levá paže zůstává, pravá ke stropu. Vrátím zpět, opět uvolním a levá paže nahoru. Obě paže dolů, opřu se o prsty a malinko přenesu váhu dopředu. Vracím se dolů do sedu. Nohy nahoru, chytám se ze strany za lítka a přitáhnu čelo ke kolenům. Trochu se pohoupeme, dolů a nahoru, po celé délce páteře. Uděláme si takovou masáž. Nevracíme se až úplně nahoru, stačí se houpat jen tak dole. Položím se na záda a jdeme na rotace. Ty jsou na záda přímo blahodárné. Přitáhnu pravou nohu a přetáčím ji na levou stranu. Úplně položím koleno na zem. Pohled doprava, protahuju se za pravou rukou do strany. Vrátím zpět na střed a vyměním. Přitahuju levou nohu a přetáčím doprava. Pokládám koleno na zem. Protáhnu za levou rukou do strany.
vrátím na střed. Pokrčím nohy a pravá noha přes levou. Obě dvě nohy jdou vlevo. Vrátím nahoru a na druhou stranu. Levá přes pravou a pokládám vpravo. Tak, srovnám. A přitáhnu kolena hodně ze široka k sobě. Pak se chytím za chodidla a pohoupu ze strany na stranu, jako takové šťastné miminko. Přitáhnu ještě za kolena, nohy jsou u sebe. A pak pokládám chodidla na zem, nohy zůstávají pokrčené. Položím si dlaně na boky a jdeme opět do jemné akce. Zkusíme pohyb pánví, dopředu a dozadu. Pohyb je to úplně minimální, skoro až neviditelný. Ale cítíme ho pod dlaněmi. Teď povedeme pohyb ze strany na stranu, takový kyvadlový, vpravo, vlevo. A nakonec všechny pohyby spojíme v jeden kruh. Nesnažíme se nějak urputně pohyb vést. Stačí pár milimetrů. A zkuste zůstat uvolnění. Na druhou stranu změníme směr. Vnímejte, jak opisujete pravidelný kruh. Nakonec zastavíme a položíme nohy dopředu na zem. Paže protáhneme za hlavou a vytáhneme se z jedné strany, z druhé. A opět vyrovnáme. Pak dáme paže podél těla a dopřejeme si pár posledních nádechů a výdechů po cvičení. Dnes to byla pomalejší, jemnější hodina. Ale to neznamená, že by byla méně účinná. Děkuji vám za cvičení a těším se opět za týden.